Čau Wes, ahoj! Vítám vás u dalšího videa. Jak vidíte, mám na sobě potrovský tričko a v ruce kouzelnickou hůlku. Ne, ještě to není Harry Potter v reálném světě. Dneska je to video, který je hodně dlouho slibovaný. Už vlastně od předposledního streamu. Tady na něj máte odkaz. Budu rád, když se na něj podíváte. A pokud vás ten stream bude bavit, nebo pokud vás vůbec baví moje streamy, tak na konci tohohle videa padne otázka na jeden z těch dalších. Teď každopádně, o čem to video bude. Už dlouho chci na tuhle knížku natočit recenzi. Teď se to konečně podařilo, takže pohodlně se usaďte a jdeme na to. Harry Potter a prokleté dítě. J.K. Rowlingová a další. Ovšem, to je první věc. J.K. Rowlingová je tady jenom takový jako, ačkoliv nadřazený, tak vlastně podřadný jméno. A to z toho důvodu, že J.K. Rowlingová se na téhle knížce podílela jenom hodně z rychlíku. Ona ji prostě jenom podepsala svým jménem, ale ani řádek nenapsala sama. Knížku, nebo spíš divadelní scénář, pokud jste neviděli, jak ta knížka vevnitř vypadá, tak je to přesně takhle. Jako divadelní scénář. No, psaný v knize. Napsal ho Jack Thorne. Proč o tom mluvím? Harry Potter a prokleté dítě je totiž divadelní hra. Což už jste vlastně asi poznali. Je to divadelní hra na dvě části, proto se to jmenuje část první a druhá. V Londýně, v Palace Theatre na West Endu, se ta hra dodnes hraje. Koukal jsem na to, jak moc drahý jsou lístky. Očekával jsem, že když je to Harry Potter značka, takže to bude fakt jako šíleně nabombený. Ale vlastně ani ne, ty nejlevnější lístky jsou za 15 liber, což je u nás v přepočtu asi 450 korun. Jenže jsou to dvě části, ve dvě odpoledne půjdete za 15 liber na první část a v 7 večer na část druhou, za dalších 15 liber. Tedy dohromady zhruba 900. Ale asi se to dá, protože podle toho, jak je to napsaný, tak je v té divadelní hře spousta různých efektů. To, že příběh stojí za hovno, to už je věc druhá. A my si o tom teď něco řekneme. První věc, která všechny zarazila po tom, co vlastně vyšlo obsazení té divadelní hry, tak je ta, že Hermiona je obsazena černoškou. Ano, Hermiona Grangerová, vlastně Weasleyová, v té hře už Weasleyová, protože se to odehrává po 19 letech, tedy po skončení vlastně toho Harryho Pottera oficiálního. Tak Hermiona z ničeho nic změní barvu pleti. 19 let je dlouhá doba, jestli byla párkrát u moře, může se stát. Nicméně, co už je druhá zarážející věc, její dcera, respektive dcera její a Rona, je taky černoška. Ta se jmenuje Rose a je jednou z hlavních postav celé knížky. Druhou hlavní postavou je Scorpius, nebo Scorpius. Vždycky jsem se setkal s tím, že tyhle ty Potterheadi říkají Scorpius, no tak pojďme to nějak dodržet. Scorpius Malfoy, syn draka Malfoye. A tou nejhlavnější postavou samozřejmě není Harry Potter, ale jeho syn Albus Severus Potter. Ano, Harry Potter má 3 děti, což víme. Víme to už z Relikví smrti. Jedno z nich je právě Albus Severus Potter, druhý je James Sirius Potter a třetí je Lenka, Lily Lenka? A teď abych nekecal. No já to za boha nemůžu najít. Nevadí? Ono to vlastně vůbec není podstatný, protože celá její linka dějová není vůbec podstatná, protože tam žádná není. V téhle knížce se o ní zkrátka vůbec nemluví. Ani o tom druhým synovi, Jamesi Siriusovi. Jo, je to mazec, ty děti jsou prostě Harry Potterem úplně přehlížený. Ale že úplně. I když na druhou stranu, to musím zdůraznit, jo, dostanou od svého otce dárky. Dárky v podobě takovéto. James Sirius dostane Harryho neviditelný plášť. To je mazec. Lily dostane výlí křídla. OK, asi se to taky dá. A Albus Severus dostane starou plesnivou deku. Deku, ve který byl zabalený Harry Potter, když ho Hagrid odvezl od jeho mrtvých rodičů k Dursleyovým. Na co
dostal Albus Deku. Dobrý. To se dozvíme na konci příběhu. Pojďme ale kousek zpátky. Samotný začátek je poměrně dost rychlej. Jednak na úplném začátku vidíme to, co jsme viděli už ve filmu Harry Potter a relikvie smrti druhá část o 19 let později. Takže se nám to vlastně jenom tak jako opakuje, možná něco dorýsuje, aby jsme přesně věděli, o koho se jako bude jednat. Pak už se dostaneme do Bradavic a jediná taková asi jako podstatná informace je, že Albus Severus Potter se dostane do Zmiozelu. No, nedá se nic dělat. Scorpius Malfoy je tam samozřejmě taky, protože celá Malfoyovice rodina byla vždycky ve Zmiozelu, i možná díky tomu se z nich stanou nejlepší kamarádi. Jak říkám, rychlej sled událostí. Prakticky ve 20 stránkách nám to přeskáče 3 školní roky. Zažijeme první fanfrpálovou hodinu, nebo hodinu lídání na koštěti, možná i vlastně ten fanfrpál. Zažijeme první prasinky, a smrt Scorpiusovy matky. Teda manželky draka Malfoye. Mám tady 3 informace, který bych nazval WTF. První, to pozor jo, to není až tak zarážející, Hermiona se stane ministryní kouzel. To je naprosto v pořádku, dá se to očekávat, dá se to předpokládat a vlastně jí to hrozně moc přeju. Ale, co už mi přijde dost zarážející, tak přesně na straně 108. A to vám, dámy a přátelé, ukážu. Na straně 108 se vyskytuje jistý strážný. Strážný na ministerstvu. A když kolem něj prochází Hermiona, nesejde teď na tom, že je to fejková Hermiona, že je to vlastně její dcera Rose za použití mnoholičního lektvaru. Nicméně projde kolem strážního ministryně. A co on jí řekne? Zdravíčko, paní ministryně. Jako nevím, ale přijde mi to asi tak ujetý, jako kdybych já teďko šel na Pražský hrad a řekl nazdar Milošku. Myslím si, že už bych tady nebyl. A myslím si, že ten strážnej v týhletý knížce skončil taky tak rychle, jak začal. Nevím. Druhý WTF je naznačený jenom tak jako lehce. Harry Potter má od Ginny, svý manželky, zakázáno jíst sladkosti. Proč? Nikde dál to knížka nevysvětluje. Můžeme si domýšlet nejrůznější věci, třeba že má cukrovku, ale to už nám nikdo nenapíše. Třetí není až tak věc, spíš jako charakter. Minerva McGonagallová, která v té knížce je a je tam celkem důležitá, i když vlastně úplně o ničem, a se svojí původní verzí z originálního Harryho Pottera nemá absolutně, ale že vůbec nic společného. Aspoň z mýho pohledu. Celá tahle recenze je samozřejmě z mýho pohledu. Já chápu, že někdo může tuhle knížku nazvat osmým příběhem Harryho Pottera. Já to tak nenazývám, ani to tak neberu. A vlastně, sice jsem si říkal, že si ještě předtím, než tuhle recenzi udělám, protože jak už jsem říkal, tak je dost zpožděná, takže si tu knížku ještě jednou přečtu, abych jako měl ty informace čerstvý. Ne, nemám na to tu sílu. Kde přichází zásadní průser nebo zásadní zvrat v téhle knize? O co vlastně jde? Po 25 letech se zjeví Amos Diggory na vozejku a nejspíš už mu trošku hrabe, a dojede za Harry Potterem, který je současný bystrozor, on má speciální funkci přímo nějakou na ministerstvu. Ale je bystrozor, dosáhnul toho, co vždycky chtěl. Přijede za ním Amos Diggory a po 25 letech chce, aby Harry pomocí obraceče času oživil Cedrica. To totiž musí být zásadní děj celý knížky. Náhodou ho totiž uslyší Harryho s Amosem Diggorym, ten rozhovor uslyší jeho syn Albus Severus, a náhodou se rozhodne, že prostě když Harry sám pomoc Diggorymu nechce, tak mu prostě pomůže on. No, takže se Scorpiusem se rozhodnou utíct ze školního vlaku z Bradavického expresu, no, aby prostě toho Cedrica zachránili. Když utíkají z toho vlaku, tak mimochodem, pokud si pamatujete tuhle paní, dáte si něco, milánkové, ano, to je ona, tak přesně tahle ta paní se objeví na střeše vlaku Bradavického expresu, a změní se ve fúrii, v čarodějnici s obrovskýma pařátama, drápama, takovým... Tak nějak je tam popsaná. A snaží se je zastavit. Důvod? Ještě nikdy prý nedovolila, aby za jízdy někdo opustil Bradavický expres. Podobných šitů je tam celkem víc.
Jedním z nich je třeba jsou i Harryho absolutně nic neznamenající sny. Harry se prostě budí ze spaní s tím, že ho opět bolí jizva a má sny typu, že byl s tetou Petuní prostě na hřbitově v Godrikově dole. Jo, takový jako dobrý, asi nás to obohatí něčím, protože je to takový ten super flashback, ale vlastně nám to dohromady vůbec nic neříká, protože on v těch snech nevidí, že přichází nějaký nebezpečí, a když, tak nevidí jaký. Aspoň v Harry Potterovi jako původním, sorry, já to musím odlišovat, tak tam jsme aspoň věděli, co v těch snech jako je, zatímco tady je to buď hodně, ale hodně metaforicky, anebo jsem úplně blbej. To, že se jako chystá nějaký nebezpečí, potvrdí Harrymu v zapovězeném lese taky Kentaur Bane. Vy ho znáte, pokud jste četli Harryho Pottera a Kámen mudrců knížku. V tuhle chvíli vás chci odkázat na další video. Další, to znamená budoucí. Já bych totiž chtěl udělat přesně po všech knížkách, všech 7 dílech, jaký je rozdíl mezi knihama a filmama. Naprosto přesně po detailech. Pokud jste pro, dejte mi to vědět do komentářů. Tenhle ten Kentaur Bane řekne Harrymu vlastně jako nic mu neřekne. Řekne mu, že se nad Albusem Severusem jako stahujou mračna, nebo že kolem něj vidí nějaký černý oblak. To je tak všechno. A proto ho Harry nechává sledovat. Od koho? Od samotné ředitelky Minervy McGonagallové. Dá jí Pobertův plánek, aby mohla jeho a Scorpiusa Malfoye pěkně jako sledovat. No a když ani to nepomůže, protože McGonagallová na to nějakým způsobem jako nechce přistoupit, tak ho sám nutí zůstat v nebelvírské místnosti. Že na něj sám dohlídne. Ano, slyšeli jste dobře, v nebelvírské místnosti ho nutí zůstávat, byť je Albus Severus ve Zmiozelu. Když už se to podaří a Albus se Scorpiusem dostanou obraceč času, který najdou teda u Hermiony Grangerový jako na ministerstvu, což je docela zajímavý a jsou tam i nějaký takový hádanky. Chvilku jsem se s nima prál, zkusím vám je přečíst. První je třetí, zní však jak nos. Třetí je nemoc, černá jak noc. Druhý je dobře a pospátku nic. Čtvrtý se přidává a tich je víc. Dobře, já vám poradím, tohle to jsou prej. Mozkomorové. Na druhou a třetí otázku už ale zkuste odpovědět sami do komentářů. Narodil jsem se za mříží, to mě však dávno netíží. Nenávist má bodá jak včelí roj, vol slova dobře a hodně se boj. Raději vedle mě, než proti stůj. Dle věždby pravím ti, svět bude můj. Ta by mohla být docela jednoduchá, tak zkusíme třetí. Jsem bytost, kterou si nikdy nespatřil. Jsem ty, jsem já, máme stejný cíl. Jednou vpředu, jindy jsem zase vzadu. Svou pravou nohu před tvou levou kladu. Tak jo, zkuste to z toho nějak rozluštit. Harrymu a Scorpiusovi se podaří dostat ten obraceč času za pomoci ještě další postavy, kterou jsem nezmínil, a vlastně je to jedna z hlavních postav, jisté Delfíny Diggoryové. Nebo aspoň tak se představí. Od začátku, jakmile se v téhle knížce ta postava objeví, tak aniž byste museli číst jakýkoliv teorie z internetu, tak víte, že je to svině. Po chvíli vám dojde, že jsou to dost možná i ty černý mračna, který se stahujou nad tím mladým Potterem. Dál vám zatím prozrazovat nebudu. Dostanou tedy obraceč času a vrátí se v čase až k prvnímu úkolu z turnaje tří kouzelníků. Rozhodnou se, že Cedrica prostě zesměšněj předevšema a on tudíž jako nebude chtít pokračovat a nedostane se tudíž na ten hřbitov, neumře. Takhle podobně to zkoušej i potom v druhém a třetím úkolu. Vždycky nějak změněj realitu. Když se poprvé vrátí zpátky po prvním úkolu, tak zjistí, že Ron vlastně vůbec není s Hermionou, ale že po vánočním plese tenkrát skončil s Padmou Petilovou. A Hermiona už není ministryně, ale zdrcená učitelka v bradavicích. A dost nepříjemná. Když tu realitu změní po druhý, tak se ředitelkou školy stane Dolores Jane Umbridgeová. Na škole se vyučuje pouze černá magie, Scorpius by teoreticky měl být zlej, ačkoliv on se vlastně vrátí v čase, takže on to neví, že jako má být zlej, takže není zlej. Rozumíme si, ne? Ve škole se kromě jinýho mučej mudlovský šmejdi a Cedric Diggory
se stal smrtijedem. Přejdeme už do druhé části knížky. Tady někde je ten předěl. Každopádně teď jsme na straně 275 v Sovinci, kde se mladý Potter a mladý Malfoy měli jako sejít a dát dohromady plán na další cestování časem. V tu chvíli se objevila ona Delfíny. Potom, co jim řekla, že jako dobradavic nechodila, protože byla nemocná, což je mimochodem taky dost na hlavu, že to těm klukům nedošlo, tak potom se je vlastně pokusila napadnout. Respektive ne, ona je napadla, ona totiž byla daleko silnější než oni, a to z toho důvodu, že ona je dcera Voldemorta a Bellatrix Lestrangeové. Cestují časem, vrátí se do bludiště ke třetímu úkolu, Cedrica vlastně víceméně zachrání, nebo minimálně ho ochrání před tou Delphi, jo vlastně, jo. Ta ale stihne zabít úplně vedlejší postavu, která se tam náhodou objeví, aby jako se ukázalo, že je schopná úplně všeho. Přesto ale není schopná tyhle dva kluky zabít, Albuse ani Scorpiuse. Ty se díky tomu můžou rychlostí blesku, protože absolutně nechápu, jak je možný, že tak rychle dokázali cestovat, to v té knížce prostě popsaný není, tak se rychlostí blesku dostanou do Godrikova dolu, kde chtějí změnit jinou věc. Když už nemohli zabránit tomu, aby ten Cedric zemřel, tak zabrání tomu, aby ho zabil Voldemort. A Voldemort ho nezabije, pokud nepřežije v Godrikově dole v době smrti Potrových. Tam nám to časově nějak apruje. Ale to tam je, myslím, vyřešený. To tam je nějak jako naznačený. To už bych to hodně hejtil. Nicméně dostanou se do toho Godrikova dolu a teď musí ukout plán. Plán. Uvaříme lektvar. Z čeho, vole? Kde to vemou, vole? Ukradneme někomu hůlky, vole. Dobrý. Paráda, to se totiž dá. Oni svoje nemají, ale jiným je ukradnou. Možná těm Potrovým. A proto to dopadlo tak, jak to dopadlo. Oh shit! A co nemyslej? Albus ukradne taky deku, ve který je zabalený malinký Harry Potter. Jo. A na tu vylejou ten lektvar, který připravili. Ta se totálně jako propálí a oni do toho vypíšou vzkaz. Vzkaz, který se projeví v naší realitě. V téhle realitě, kde plesnivá deka Harryho Pottera zrovna leží v pokoji Albuse Severuse Pottera. Úplnou náhodou tam jako sedí zrovna na posteli Harry Potter s Ginny Potterovou a všimnou si toho, že na tu deku se něco začíná jako psát. Rovnou z toho vyčtou, že je to datum, a Harry to rovnou pochopí. Ty vole, to je den, kdy zemřeli naši, určitě je Albus prostě v Godrikově dole. Šup! No vůbec jako, najednou se zjeví ještě druhej obraceč času, který na ministerstvu celou dobu byl, ty vole, a oni tam za nima cestujou zpátky. Jo, takže se tam sejde celá partička naše prostě v den, kdy má zemřít Harry Potter. Sejdou se a ukujou plán. Dostanou Delphi do kostela, dostanou ji na světlo, není vysvětlený proč, ale musí jí dostat na světlo, a udělají to tak, že se jeden z nich promění ve Voldemorta. Kromě toho, že už se dost ohraně hádají, kdo to bude, když všichni vědí, že to musí být Harry Potter, no tak bez použití mnoholičního lektvaru se Harry prostě dokáže změnit ve Voldemorta jenom díky tomu, že si pamatuje, jak vypadal. Delphi to ovšem odhalí, nicméně než vůbec jako se stihne něco stát, než by ta Delphi jako stihla zabít třeba Harryho Pottera, jo, nebo takhle, tak se na ní vrhne zbytek té party a vlastně ji jako stejně jako dostanou. No, tím máme vyřízenýho hlavního záporáka filmu, který si moc nezahrál. Neříkám, že Delphi Diggoryová, Voldemortová, Radlová, Lestrangeová není zajímavá postava. Je. Je to moc hezký a vlastně, když si právě přečtete různý konspirační teorie o její postavě, tak jako vás to chytne. Jo, ta Delphi je fakt zajímavá postava. Nicméně tady už jí máme z krku. Dostalí. Celá knížka končí, víceméně končí tím, že Harry v té jako realitě ještě chvíli zůstane a Ginny ho přitom drží za ruku a koukají se spolu na to, jak Voldemort zabije Harryho rodiče. Je to hezký, ten konec je hezký, ten mě jako dojal. Pak už se vrátí zpátky v čase, Harry s Albusem se zblížej, ten se pak zase vrátí do Bradavic, všecko pokračuje veselé dál, což už my nevidíme. A popravdě vidět, vědět,
číst to nepotřebujeme. Oh yeah. A já se můžu jít teď asi oběsit, protože všichni fanoušci Harryho Pottera se na mě vrhnou ve velkým. Já vás prosím, nedělejte to. Děkuju vám moc krát, že jste to video dokoukali až sem a ještě nevypínejte. Mám tady pro vás menší informaci. Zítra totiž uvidíte kompletní odhalení tohodle Harry Potter diáře. Ano, ukážu vám všechno, co v něm je. Nebo možná ne všechno, něco si nechám pro sebe, respektive nechám to pro vás, abyste pak byli jako správně překvapeni. Můžu vám tak jako říct, že jsou tam různý zajímavosti z natáčení, různý soutěže, takový jako kvízy, prostě nejlepší momenty daných postav, fotky z natáčení, pak jsou tam i takový jako menší plakátky. No je to prostě, je to hrozně hezky propracovaný a já doufám, že se vám to bude líbit. Zítra to totiž odhalím kompletně s celým svým merchem, který jsem pro vás nechal připravit. Doufám, že se vám bude líbit, doufám, že spolu najdeme cestu, jak ten merch dostat k vám, jak byste ho mohli získat a tak dále a tak dále. A pokud byste si třeba o tom chtěli víc popovídat, nebo se mě na něco zeptat, proč třeba ta daná věc bude stát tolik a tolik peněz, nebo tak, tak co vy na to, kdybychom udělali stream? V neděli večer? Od 6? Budu se těšit! Čau, ezoj!